italiano, spaghettino, mortadella, prosciutto. A musíte držet na řepanu. Nebo jsem vyžvejkaný jak huba buba po 20 minutách. Já jsem normálně ztrácím před očima, víte, jak mám kalorický deficit. Posilovně jedeme přítah a vždycky se nám to mění, jestli jdem přítah nebo bench, tohle je ten cvik, ležíš na lavici, hledni si Tomáši hezky. Bench je lepší, kdyby vás nezajímalo. A zvedáš tu čenku takhle pod sebou. Je to důležitý pro nás, pro kajakáře, protože takhle získáme sílu, abychom byli pak pořádně silný, co si dává samozřejmě smysl. Jak často jezdíme teďka vytrvalost, tak to občas ta síla pak chybí, musíme ji dodělat, proto chodíme každý druhý den do posilovny. Tomáš tam má nějakých 70 kg, já si pak přidám tyhle ty zelené činky, si pak přidám nahoru, budu mít 90. Tohle cviku je vždycky důležitý se pořád nadechnout do břicha a pak to prozvednout. Mám komára na zádech. Tak zabij, jo? Byl tam? Ne. Dneska jsem se měl pěkně, hrozně mě bolí břicho ze včera, protože jsme dělali cvik, kdy jsme šlapali po stropě předevčírem. A jak mě bolí břicho, tak jsem ho nedokázal pořádně spojit na vodě. Spádlováním, tím, že se nemohl posouvat, já už nemůžu. Tak jsme celý den na vodě, tak musíme vykompenzovat břicho. Ne, ale... Tak pojď, uděláš mě to, brouka. Nejenom jednou rukou. No, tlač. A musíš držet na řepanu. A musíš pomalej a plynulej. Vlastně účelem tohle cviku je, abyste zůstali jako tonus a vůbec se nepohnuli. Za půl hodiny večer, nestíháme večeři. Že uděláme nějaký kliky. Klik je Superman. Natáhneš. Ne. To zvládne. Ne. Jakože udělám klik, tak se natáhnu. Tak zase klik, jo. Tak tady ten cvik jsme dělali včera a strašně mě z toho bolí břicho, fakt jako hrozný. Dneska si sundám boty, protože tam je pošlapaný strop nahoře. Takhle se pověsíš. Jo. To bolí. Takhle. No a teď jsme včera dělali hodně. Jak víc neudělám. No úplně v háji to břicho. Tady jsem včera pošlapal strop, je tam pošlapaný, víš? Jo. A dneska jsme ještě pěkně ošvihali, tady je Andy, to je trenér. Dneska jsme pěkně ještě ošvihali zem. Jsou tady švihance od švihadla. A nejenom, že jsou dole, ale oni jsou i nahoře. Jsme fakt borci, viď? Jo, protože jako kdybyste někdy chtěli udělat něco s posilovnou a už se nikdy nepojede vrátit jako do normálu, tak stačí zavolat nás dva, bude to k nepoznání ta posilovna. Jo, my vám ji zničíme. Krásné, dobré ráno, Miláčku. Dobré ráno. My jsme teďka před chvíličkou vstali a jdeme na snídani, takhle podél moře, je to docela hezký. To dneska je moře úplně klidný, asi nejklidnější, co jsme tu byli, tak by nemuselo foukat na vodě. To bylo dobrý, viď? Akorát tu mají Italové závody, takže bude dát se trošku omezený prostor k trénování. No, díky, jste to řekl. Tak jdeme na snídani, snad tam něco zbylo, protože už spousta lidí šla ze snídaní pryč. Tak to možná bude celý sežraný. No. Dobré ráno z jídelny. Jsme teďka v Itálii, v takové obrovské místnosti, kde je spousta států na soustředění. A protože jsme přišli trošku později, tak jsme všichni vyžrali kaši. A já jsem si na ně musel počkat, protože kaši já dost často snídám.
dávat tam jahody nebo nějaký ovoce. A kaše je důležitá, protože jsou to sice sacharidy, ale mají hodně vlákniny, která uvolňuje energii postupně, takže proto je důležitá kašička. Snídám ji každý den, jsem vlastně kdekoliv, jenom výjimečně. Ne. Jo, vracím si, jo, promiň. Místo, že musí ta snídaně být hezky vyvážená, takže by tam mělo být jak cukr, tak tuk, taky protein. Tady žádný řecký jogurty nebo tvarohy nemají, takže místo proteinu jsem si dal hezky chleba s máslem a se šunkou. No. Takže tu máme cukry, ovoce, vlákninu a teď tam dáme ty tuky v podobě ohníčků, jsme tady koupili. A teď ty vlčky, jak to dělají narychlo, dodělávali, tak vůbec nejsou dobrý. Ještě nejsou nasátý, co? Ne, nejdřív si musím vylovit loď. Musím si nejdřív vylovit pádlo z lodi. Tady je. Nějak si důkladně umyl pádlo po dopoledním tréninku. Jako jsou tam jenom zaschlý kapičky, ale sůl moc ne. Ale tak mohlo by to být lepší. Ok, to vždycky. A hlavně by to mohlo být o dost horší. Je super, jak tady neschne. Jak mám furt jako mokrej ten tepák. Ty jsi ho včuchnul? Ne, nejde. A nesmrdí? Ty si děláš srandu, ne? Já to necítím. Ty nemáš covid? Ty máš asi fakt covid, ty vole. Ale fakt to necítíš? Tam nic. To je fakt... No tak jako trošku, že to je mokrý, ale žádný, jakože to nesmrdí. Moje ponožky smrdí a dost víc. Tak ty jsi jinde, no. Tam voda, nebo si musím plivnout na ten? Ne, nemusím, je tam voda. Tady dáme hodinky. Ráno, jo. 10x 500 metrů s brzdou. To je ten špagát kolem lodi. Ale to už jsem měl. A jsem z toho tak vyndanej, že... Ne, počkej, můžu říct, že jsem vytáhl jak startka. Víš, jako to cigáro. Si takhle klepeš tou krabičkou, vytáhneš si cíčko, tak si jim takhle vytáhlej. Nebo jsem vyžvejkaný jak huba buba po 20 minutách. No, Tomáše bolí krk, takže nejde odpadnout na vodu. To dopadne, když jdete cvičit s Pepou, on vás prostě zničí. Jo, to je samý italiano, spaghettino, mortadella, prosciutto, mozzarella, pappardelle. Dneska máme 3 tréninky. To je první fakt. Ne, 4. Zase máme 4 tréninky. Počítáme. Ano, první byl rozjetí. To byly nějakých, můžeme to třeba počítat na kalorie, to bylo 300 kalorií. Pak byl dopolední trénink, tam jsem najel asi 13 km a GPS nebo hodinky mi ukázaly, že jsem spálil 1000 kalorií. Takže to máme 1300 kalorií. Tak, už. teď odpoledne bych měl na 10, takže to by mělo být další 800 kalorií. To máme 2100 kalorií. Jo, a pak ještě posilovna a tam by mělo být aspoň 200-300 kalorií. Takže 2300 až 2400 spálených kalorií za jeden den. Jo, a k tomu ještě bazál, takže já tady prostě spálím denně přes 5000 kalorií. A já jsem normálně ztrácím před očima, víte, jak mám kalorický deficit. Úplně hubnu. Ale jako ještě jo. 2 dny zpátky jsi byl 2krát širší. Pojď jako dělat, že tam jsi jenom na vodě a dělej, že pádluješ. No, hezky ti to jde. Chtěl by se víc narovnat, jo, a natáhnout víc ruce dopředu. Větší práce zádama. Ano, tak jo. Tak aspoň máš co nacvičovat. Hele, já jdu na trénink. Tak zatím.